skoky do vody. Velikánské skoky do vody. Jdi tam, dělej. Čumna? Tak to vem. Počkej, jdi tam. Tak si to vem, už natáčej. A tady je na piču, já nemůžu tady Tak natáčet. běž. Ty běž tam. No, dobrý. Můžu? Počkej. Pozastavit. Už natáčíš? Mega? Ano, Míša. Podívejte se, ta hloubka. Já jdu. Skákej. Kde je? Kde je? Já ho nevidím. On se utopil. To mě bolí to koleno. Já se spadl na šutr, dívejte. Co? Dělej. A jsme znovu zpět. S Jirkou. Já budu takhle, já tě natočím. S Jirkou, tak ty běž sem. Já můžu skočit, jo? Tak bacha. Ne, na to se. Tak jde. Jirka hezky skáče do této vesnice. Nedělej. Je to vysoká jak svině. To jo, to jo. No šup. Počkej, já jsem si připravit na to psychicky. Dělej. Skáču. Ty jsi na mém poslední. Jo, dělej. To je Jiří. To je náš Jiřík. Jo, jsme frajeři prostě, no.